Po střebečním výbuchu nitroglycerinu pokračuje policejní vyšetřování ve společnosti Explosia v Semtíně. I když byly nalezeny lidské ostatky, po neštěstí jsou stále oficiálně pohřešováni 4 lidé. Podnik se již vrátil ke standardnímu výrobnímu režimu. Pardubický kraj ukončil likvidaci nebezpečných chemikálií, výbušnin a odpadů v Bělé nad Svitavou. S pomocí státní dotace zaplatil za odstranění látek téměř 4 miliony korun. Kraj navrhuje změnu právních předpisů, které v zákoně o odpadech jasně definují povinnosti fyzických osob. Také v Pardubickém kraji odstartoval další ročník soutěže o vesnici roku. Smyslem akce je povzbudit obyvatele venkova k aktivní účasti na rozvoji svého domova. V loni uspěly Střemošice, které získaly ocenění nejen za vzhled obce, ale také za vztah k okolní krajině a sousedskou pospolitost. Uzávěrka přihlášek pro letošní rok je 29. dubna.